lidi, dneska tak budu mít ten nejdelší jazyk tady v této hře a budu s ním bojovat. Já už jsem tady ve hře a jdeme všechny porazit. Ne, po mně jde nějaká žaba. Teďkonc to dám! Ne lidi, to si děláte srandu. Tady po mně jde nějaká ta žaba, ona je strašně silná. To vůbec nedávám. Ne! To si děláte srandu. A proč tady je 99 nocí jelen? To bych chtěl. OK lidi, jdeme do další hry a jdeme je úplně porazit. Ne, to si děláte srandu, tady po mně jde ta žaba. Pojď sem, teďkon si porazím, žabo jedna. Ne, tady je ta žaba. Tak, pojď sem. Teďkon to vyhraju. To si děláte srandu, ne. Jo lidi, já ho zhodím, ne. Lidi, to si děláte srandu. Ne, já potřebuji ho zhodit. Jo lidi, ne, on neodletěl. Lidi, ne, lidi, jdu si koupit nový jazyk, protože tady tyto jazyky, co mám já, tak jsou úplně k ničemu. Tak já si koupím asi tady tohle tornádo. OK, lidi, takže jdeme do hry tady. Ne. Lidi, já to vůbec nedávám. Lidi. To vůbec nejde dát. Pojď sem. Ne. Pojď sem. Ne, lidi. Ne. Pojď sem, ty žabo. Pojď sem, žaba. Ne. Rychle, lidi. To dám. Já jsem úplně nejlepší fighter tady tohle světa. Ne. Lidi, to si děláte srandu, já to vůbec nedávám. Pane bože, já jsem úplně tady této hře špatný, ještě, že tady není už ta žaba, lidi. A ne, teďkon to dám, koukejte, jak jsem nejlepší fighter. Ne, tak a tebe zhodím tady. Tebe zhodím do lávy. Ne, běž do té lávy. Ty běž do té lávy, ne. Rychle, všechny odhodím. Tak, ne, on to lívl. Ne, lidi, to je úplně nefér. To vůbec nejde dát. To si děláte srandu. To vůbec nejde dát. Ale, lidi, ne. Tak. Pane bože, lidi, proč mám jeho jazyk tady v ruce? Pane bože, lidi, co to je? Pojď sem! Lidi, teďkonc to vyhrávám. Doufám, že to vyhraju. Pojď sem. Ne. Pojď sem. Ne. Bože, lidi, to vůbec nejde dát. Lidi, to vůbec nejde dát. Já mám takové nervy z toho, že normálně jako ne, tady je zase ta žaba. Já mám lidi z takové nervy z toho. Lidi, to nehrajte tuto hru. Pojďte sem, ty žabo. Tak, ne. To vyhraju. Všechno vyhraju teď. Ne, tak, ne, všechny porazím. Ne, všichni jdou po mně, ne. Já si jdu koupit tady nový jazyk a budu ještě o to silnější. Tady tenhle si koupím, podívejte se, jaký mám škaredý jazyk. Lidi, co to je za jazyk? Pojď sem, holko, teďkon jsem šampion. Lidi, já jsem někoho dal zase do lobby, tak se říká, a já mám zase jeho jazyk, ale tady tento je úplně špatný, já mám rozhodně lepší. Jsem ho odsunul, lidi, já jsem úplně nejlepší tady v této hře. Ne, tady tato žaba, zase tady tato žaba, ne, tak, hezký já, lidi. Jo, za 500 si můžu koupit nový jazyk a já mám 500, takže jdeme si ho koupit, počkejte, jdu udělat bungee jumping, wow! Tak, jdu si koupit nový jazyk, jaký si můžu koupit tady tenhle. Podívej se na to, proč mám nějaký úplně cihlový jazyk, to musí být nechutné. Co to dělá? Ty vogo, lidi, já můžu zkousnout někoho, tak to je super. Ne. Lidi, já jsem slabý v této hře.
Lidi, já si srandu. Jsem úplně slabý. Ne, lidi, si děláte srandu. A ty dej odběr, like a zvoneček a doufám, že se budeš koukat na moje streamy. Díky moc, že jsi sledoval tohle video a čau. Dejte like a odběr, prosím.